Máme tady další díl pořadu Život z pánve a tentokrát úplně super hosty Miloše Knora a Tomáše Matonohu. Pánové, já vás zdravím. Hezký den. Já se chci zeptat, jsme v Brně, máme tady první pořad komici SRO The Tour. Co to je za pořad, Miloši? The Tour? Ano. No, tak vlastně komice SRO nejsou prvně v Brně. My tady jsme poměrně dost často v divadle Bolka Polívky, ale tentokrát jsme se rozhodli pro specialitu. Jedeme velkou The Tour 2016, to je 11 měst a 11 fakt velkých sálů a začínáme v Brně v Bobby. Mě by zajímalo, jak dlouho se takovýhle pořad vlastně připravuje. Tak když si jako mluvíme o The Tour, tedy o tomhle megalomanském projektu, tak zhruba rok. Mám pocit, že to bude úplně nejlepší akce letošního roku. Bobby jsem slyšel, že je vyprodaný, takže na to se těším sám. Tomáši, jak vy se na takové akci stravujete? To mě zajímá úplně nejvíc. Jak se říká, když už utrácím za jídlo a musím jíst, tak ať to stojí za to. Takže mapuju kvalitní restaurace nebo kvalitní jako, ne restaurace, ale jsou i kvalitní bufety jako různě po republice. Jo? Takže jako už mám jako vytipované místa na trase třeba Praha, Brno, kde zastavit a kde se jako Kam vyhnout. mám jít? Řekněte mě to. Ke kterému šéf kuchaři a... Já bych doporučil Jelinku určitě v Meziříčí. Vynikající restaurant na ryby, sladkovodní, v podstatě jako jedna z nejlepších jako restaurací nebo hospod domácí, jako pivovar, jako parádní záležitost, neuděláte chybu. A myslím si, že jako samo Brno teďka jako se může chlubit vlastně jako vznikem mnoha vynikajících restaurantů, třeba, já nevím, jestli jako se to tady v Brně ví, ale existuje pražská jako taková renomovaná soutěž o nejlepší nebo top 10, že, restaurace. Mauerů výběr? Nemyslím, to je čistě, to je pod... To je Matonohův výběr, on to Tomáš říkal, že to mapuje, ale pravda je, že on to i píše. Ano. A má takový jako notýsek, a kde si zapisuje opravdu, aby třeba někam fakt jedeme a tak nalistujeme, kde Matonoha radí má jíst. Průvodce, Matonoha průvodce a tam se jede. A... Je to, my mu jako do něj hučíme do Tomáše, aby to vydal, ale on pořád, že to má jenom pro sebe, že by tam mu potom jako chodili lidi. Někdo to zapnul a třeba Miloš, když takhle jako mluví, tak vypadá to, že se mu dá věřit, to je pravda. Ne, já to jenom jako dopovím, že se loni té soutěže zúčastnili brněnské restaurace a dali to vlastně, jak se říká, jako Praze na prdel, jo? Že se umístili jako na předních místech. Samozřejmě není jich tady tolik, ale podle mého názoru mají jednu obrovskou výhodu, že na rozdíl od pražských restaurantů v centru, který jsou hlavně postavený jako na klientele turistů, jednou přijdu a pak se ukážu, tak ty brněnský špičkový restauranty staví vlastně na stálým zákazníkovi. A stálý náročný zákazník je vlastně jako základ. Jsem třeba já. A to si myslím, že je jako základ jakýhosi úspěchu jakékoliv hospody nebo restaurace. To je super názor, tohle. To se mně jako kuchařovi líbí, protože to je pravda. V Praze přijde další, když na něho kašlu, tak mně přijde další, je tam hodně lidí. V Brně to tak není. Tohle to je jenom pohled těch restauratérů. Já si nemyslím, že úplně všude to tak má. Já jsem třeba z Budějovic a my tam máme taky 2-3 dobrý restaurace, kam se dá jít. Vy tam máte i dobrý festival. Nikdo tady, Miloši, neřekl, že to jako je jenom v Brně nebo v Praze. Ne, to vůbec ne. Já jenom říkám, že ten pohled, nerad bych, jako aby měli pocit, že v Praze všichni na to nahlíží tak, že to je pro turisty a zbytek je, i v Praze se dá dobře najíst. Že? I v Praze několika restauratérům stojí o to, aby ty hosty se vraceli. Mě zajímá, v jakých městech vlastně budete účinkovat, jestli to víte z hlavy? Zkusím to dát z hlavy. Tak dneska jsme v Brně, Ostrava, Olomouc, Zlín, Hradec Králové, České Budějovice, Plzeň, Karlovy Vary, Liberec, v Praze jsme a v Mladé Boleslavi. A v Praze v finále je teda 5.5. v Praze ve velkém sále Lucerny. Na to jsme hodně hrdí, protože to tak to vlastně je nikdo pecka, nikdy dostat se do Lucerny takhle a končit, ještě k tomu končit. Už to jednou bylo vyprodaný. A právě, že jsme viděli, jsme tu zkušenost udělali loni, že se nám daří vyprodat tyhle velký sály, tak jsme si řekli, uděláme nejen velký jeden sál, ale velkou celou tour. Takže letos tohleto po první pololetí letošního roku hrajeme jenom exkluzivně The Tour 2016 a jsme fakt ve velkých sálech, ve velkých městech a máme radost, že začínáme v Brně. Tomáši, vy jej rád vaříte. Co třeba rád vaříte? No tak já jsem teďka začal
zkoušet, protože ta možnost je dělat vlastně mořské věci, že se dá vlastně už pořídit jako kvalitní jako mořská ryba nebo prostě kvalitní kalamáry, krevety, mušle, že jo, takže a byl jsem vlastně i na kurzu toho, takže jako vím, jak se to zhruba plus minus tak jako by se mělo dělat a jinak já jako moc jakoby nemám čas jako vařit, spíš se snažím jako, když už vařím, tak dělat jako třeba něco vymýšlet. Teď jsem třeba jsem tak jako recept, který třeba si tak nějak sám vymyslím, pak zkusím, jestli vyšel a vyšly mi hrášek na cibuli, na medu a na bílém víně. A to jste dělal jak ten hrášek? To jsem vzal konzervu, kterou jsem koupil v Chorvatsku a zbyla mi s kempou a udělal jsem jako cibuli jsem osmažil na olivovém oleji, na kari, jako aby nasála ta cibule, potom jsem to jako lehce zalil jako medíčkem, aby to jako zaglazoval jste to tak? Zaglazoval to. No a potom jsem vlastně tam dal fazole a celý to podusil jako na víně. Jako Pardon, a ten hrášek? Je, hrášek, já jsem řekl fazole. Já jsem myslel, že to je nějaká finta. Jo, tak to je jedno, je to luštěnina jako luštěnina. Já si myslím, že i s fazolema by to bylo úplně výborný. O tom nepochybuji. A možná to byly fazole vlastně, teď si uvědomuji, protože jo, to byly fazole. Protože já jsem dělal i jiný fazole a tam byl napsaný teď nevím, ale byly to luštěný, takový jako právě, který u nás nejsou, že možná a nějaká... povedlo se to? Povedlo se to a hned to budu dělat příští týden, abych si to zapamatoval. Když se to povede, tak to potom dělám několikrát po sobě, aby jsem si to zapamatoval a když se mi to nepovede, tak už se já mám takovou otázku. Proč se to jmenuje Komici SRO de Tour? Ti komici. Máte pocit, že je to představení komický? Co vlastně tím představením chcete těm divákům říct večer? Jako, co byste chtěli, aby si ten člověk odnesl z představení? No, my jsme komici SRO, to je komici s ručením omezeným, čili my tím lidem garantujeme, že se budou bavit, ale taky odsuď až pocud. Má to svoje hranice. No a my jsme udělali takovou krásnou anketu v ulicích města Brna a zeptali jsme se vlastně takových náhodných diváků, co vlastně je slovo komik, nebo jestli ví, co je komik. Takže pojďme se všichni podívat na to, co nám odpověděli. Tak osoba, co rozesmívá lidi. Babič. No tak rozesmívá lidi. Menšík. Například herce z Black Books. Vím, že oni dělají komické show, ale jména si nevzpomenu. Komik Jakub Kovář. Tak Menčík třeba, Polívka. No jistě, Polívka, taková partia. No Kominík. Zabávač. Neviem, osoba, ktorá dokáže rozosmiať. Napríklad pozerávam občas, teda neviem, či teraz ešte to beží, ale stand-up komedy, čo býva na HBO, tak Karel Hynek napríklad. A neviem, či je to konkrétne komik, ale dajme tomu. To je podľa mňa ten, ktorý pucuje komíny. Tak komik to je nějaký člověk, co třeba pořádá nějaké pořady, aby rozesmál lidi nebo tak, nebo to může být komik jako herec, třeba Jim Carrey. Ale jinak jako neznám žádného takového, jestli myslíte nějakého českého komika. Komičku bych si vzpomněla na Bohdalovou, ale teda komika nevím. No legrace, týká se to člověka, který dělá legraci, kterou mám ráda. Jo. Ale dobrou legraci, nemoderní. Co dělá Pavlásek? Ten mě vytáčí přímo se svou legrací. Takže jste viděli, co nám lidi odpověděli. Dokonce já mám na Tomáše takovou zvláštní otázku. Jste komik i v osobním životě? Někdy jo, hlavně s dětma.
snažíte se bavit, anebo když přijdete někam do společnosti, ale soukromně, tak chcete spíš být tak jakože v klidu, taková, nechcete být středem pozornosti? Helejte, já to mám úplně jako normální člověk, který když někam přijde a má náladu dělat srandu, taky dělá, a když nemá, taky nedělá. Jako, ale nejsem takovej ten, že tak, což někteří kolegové mají, tak nějak, že jak jsou, jako, tak mají jako pocit, že musí neustále jako potvrzovat, že jsou baviči a přijdou a jako rovou tam humor za každou cenu, i když ho tam třeba nikdo zrovna v ten moment nepotřebuje, ale já si myslím, že se jako nervu, jako to člověk musí vycítit, jestli je vhodná situace nebo vhodná doba jako žartovat nebo ne. Mám ještě jednu otázku a ta je spojená s Jižní Moravou. Vy jste účinkoval v krásném filmu, jestli můžu říct, určitě Vinaři. Mě zajímá jedna věc, rozumíte vínu? Jste odborník na víno, nebo byla to krásná role? Nejsem odborník na víno, ale vyznám se v něm, jako nadprůměrně, ve slova smyslu, když vezmu jako... Dobrý víno poznáte? Určitě. Já dokonce ani jiný než dobrý víno už nepiju. Je to trošku to leze do peněz, ale když se napije, když vlastně zjistíte... Třeba já mám kamarády jako pivaře, což je zvláštní, kteří prostě to tam necítí, jako. Jo, ale... Já už jsem vypil tolik jakoby vín, že už prostě jako patří mezi lidi, kteří v restauraci vrátí víno nebo odmítnou víno, nebo když to víno za to nestojí, nebo je špatný, tak ho prostě nepiju. Je to pravda, já musím potvrdit, že Tomáš vlastně není takový ten píč vína jenom pro zábavu, že ten už pije opravdu, aby to za to stálo, takže když my jdeme třeba po představení, na ty, jak jsme zvyklí s Pavláskem a s Rudou na ty krabicáky, tak Tomáš většinou chce třeba, aby jsme opravdu jako nesáhli po každé té krabici. No, berte jenom některé ty krabice, jo, jenom takhle. No. Mě by zajímalo, jestli, pánové, jestli jste gurmáni, jestli chodíte na nějaký gurmánský zážitkový festivaly, jestli chodíte na takovýhle večeře, anebo jestli si raději koupíte něco jenom v bufáči, jestli dbáte na to, co jíte. Vy jste nám ale de facto odpověděl na tady tu otázku i s tím vínem, takže tam předpokládám, že určitě jo. A Miloši, co vy? Chodíte na festivaly gastronomický? Já chodím na festivaly, na několika festivalech jsem dokonce i účinkoval, takže jsem měl jako velkou možnost to sledovat. A mám to mám hrozně rád, no. Já rád experimentuju, rád jim různé věci. Neříkám, že u toho zůstanu, nebojím se k tomu říct i svůj názor, jakože třeba pečený hmyz, nebo ty věci s tím hmyzem je podle mě hmyz, že jo, to prostě nechutná jako chipsy a rozhodně jako takový ten příměr, že všechno, co nevíme, jak zařadit, tak chutná jako kuře. Jo, tak s tím já hrubě nesouhlasím. Já jsem třeba jedl hada, ten chutná jako had. Vůbec nechutná jako kuře a brouci chutná jako brouci. To jako kdo říká, že to chutná jako chipsy a dobrý oříšky, tak je blázen, že to prostě tak nechutná. To jsou brouci. A upřímně si myslím, že takový ten argument, že to někde jedí proto, aby byli zdraví, tak to taky neschvaluju. Myslím si, že to jedí, protože nemají nic jiného. Že upřímně, když dám před někoho hromadu brouků a dobrý steak, tak jsem skoro jistý, že si vybere ten steak. Teda. No já určitě a právě problém je, že si myslím, že to kuřecí maso nemá žádnou chuť, takže ty lidi, když neví, co je to za chuť, tak to srovnají s kuřecím masem ve většině případů. Kuře, tak si myslím, že se to dá jako dobrý domácí kuře, který vypadá vlastně jako koupená kachna. Žlutý, krásný. Takový prostě 3x větší, takže to určitě svoji chuť má, to se... Určitě. Neschazujme kuřata, prosím vás. Z kuřata určitě ne. Já si myslím, že ty potraviny to máte jako s vínem, jo. Prostě je obrovská škála od vyloženě jako špičkových potravin a i našich s farem, nebo že se to až po vlastně, jak já říkám, materiál, který je zahání hlad, že jo, a tváří se, že to je jídlo. Což může být i polystyren, vlastně, když si ho dáš dost. Určitě. Já tady mám soutěžní otázku pro naše diváky a soutěžní otázka je, v jakém městě je první představení komiků SRO The Tour. Odpovědět nám můžete ve tvaru pánev, mezera, buď A nebo B, a buď to bude Brno, což je A, nebo Praha, což je B, a telefonní číslo je 900 20 20. My jsme měli soutěžní otázku, já jsem zvědavý, kolik lidí přijde na to, který je to město. Mně se hlavně líbí, musím říct, že jste dali Prahu jako Bčko. To je opravdu, to se mi líbí. To je takový typický brněnský přístup. No to není, tak my vysíláme jinde, ale prostě vysíláme v Brně na výstavišti. No, Brno je Ačko a Praha je Bčko. My tady máme víc těch pavilonů, my máme i Zetko. Vy vlastně dneska účinkujete, kolik vás tam je? Kolik je tam komiků účinkujících? Dnes nás bude 6. 6. Chybí tam někdo dneska?
Ne, že by úplně snad chyběl, ale Iva Pazderková, ta dorazí kdykoliv jí dovolí natáčení, takže dnes víme, že nedorazí. Dnes nebude, ale je to s ní takový otevřený, to točí nějakou soutěž někde a má to velice náročný, takže jsou dny, kdy dorazí přímo z natáčení, což ostatně to máš taky. To jsou vytížený lidi a Ivě to nějak koliduje s těma večerama, takže Iva Pazderková v Brně nebude a kde dál bude z hlavy nedokážu vůbec říct. Já to mám obráceně. Já to mám tak, že mám vždycky to natáčení po tom zájezdu, takže na natáčení budou čekat, jestli já dorazím nebo nedorazím stůl. No, vy to máte hodně. Teď vás vidím pořád v televizní soutěži, vybavíte všichni lidi. Prostě dáváte dobrou náladu, energii do života. Kam si pro ní chodíte, Tomáši, vy? Na hory a k moři. Takže tam se dobíjíte, tam vypnete, na chalupě, v lese. No. Co vy? No, já to mám dost podobný, dovolená, to je základ. A vlastně u mě je to trošku jedno, kde to je, protože důležité je vypadnout z domova, protože tam pořád člověk má pocit, že by měl ještě něco udělat. Takže nějaká dovolená. A já mám rád moře, mám rád hory, úplně stejně. A upřímně jsem rád i když to dokážu, tak prostě jenom u bazénu. Já teda jsem ortodoxním zastáncem takové jako teorie, kterou jsem si jako vzal z vrcholového sportu, že pokud chce vrcholový sportovec podávat špičkový výkony, tak regenerace je stejně podstatná jako náročný trénink. A myslím si, že když chce člověk ve své profesi jako podávat špičkový výkony, tak si myslím, že by měl umět jako regenerovat a nabíjet se. A ne to táhnout do té fáze, což se třeba stává právě v naší generaci některým kolegům, že prostě z ničeho nic jako se složejí a skončí někde jako na áru na 2, na 3 dny, že jo? Nebo že to s těma šlehne, že prostě nemají třeba jako 100 nebo 150 dní volný den, že jo? Já jsem si vzpomněl u toho na nejslavnějšího michelinského šéfkuchaře, který to teďka zabalil vlastně tou sebevraždou, protože ten už to neunesl kvůli jenom chlebu, že hodnotili, jestli má takový nebo takový chleba a že by vlastně všichni, protože máme gastronomický pořad, všichni pánové kolegové šéfkuchaři občas musí vypnout a nebát se toho, že budou nepostradatelní, nebudou. Za každého je náhrada, takže relaxovat. Já dneska jdu relaxovat k vám, dneska na Bobby a těším se na vás strašně moc a večer si to užijeme na afterparty u nás v restauraci. Relaxovat my. Tam budete relaxovat vy. Já jsem zapomněl, že taky relaxuju někdy u výborného jídla. Ale takže vás na to zvu dneska k nám dolíněte na ten chleba, i tam zbytečně někdo se nemusí. Já vám udělám domácí, který osobně upeču, luxusní chleba. Ale nějak se s toho nestresujte zase, že byste já se nebudu, já tam mám ještě cíle. lidi, takže já to zadám těm lidem, ale chleba vám udělám osobně. Zvu vás teda do Viktorie v Brně tady, kde bude luxusní občerstvení pro vás. Tak já přijdu. Já taky přijdu. Přijďte, zabalte to tam dneska večer rychle a přijďte. Já vezmu od mámy ty. Šusy, jo? Vezmete si sebou nosiče, tak já to zabalím. A já mám tady rodinu, tady manželku, mám tady bratránce, že bych je vzal. My jsme udělali událost na Facebooku, takže tam bude 300 lidí s takovou za chvilku, takže vemte, rodina se ztratí. Pánové, já vám moc děkuju a těším se na večer s váma. Nashledanou. Děkujeme za pozvání. Díky. To jsme to řekli vždycky zároveň, ale nebylo to nacvičené. Kdybychom to třeba teď chtěli říct, už to neřekneme. Ne, už to bylo tak přesný. Tak zatím. Já zdravím úplně všechny diváky BTV, brněnské televize, protože tu na tým hádečku... Au! Kdo to je? Ale jsou špičkový knížky od špičkovýho člověka. Ano, tak to byl Lukáš Pavlásek, na kterého se vůbec nikdy dívat nikdo nebude. A teď ještě jednou zpátky Ruda. Čumte na BTV, protože co? Brňáci byli vždycky kurde dopředu, samozřejmě až po Ostravě, jo? Mějte se krásně, přeju vám šťastný rok, ale hlavně, až přijde léto, vyražte k vodě, bo co? Tam je vždycky krásný vzduch a zdraví vás Rudiček. Dámy a pánové, máme tady bílou tašku, máme tady červenou tašku. Tak, máme tady červenou, tady máme jakou? Bílou. Bílou. Co? Prosím? Bílou. Bílou. Jste v vodě? Jo. Nemám něco. Dobře. Tak, do třetice všeho dobrého, spravíme? Super! Výborně? Slečno, jestli pak víte, jak spí cukrařka? To nevím. Nevíte?
s rukou na buchtě. Dneska jsme hráli první štaci naší tour v Brně a vás všechny ostatní zveme na ty další města. Ano. Ano. Všechny. A přijďte do kteréhokoliv města, když tam přijete, tak tam uvidíte Rudu. Zdůř! Přijďte, kurde, lístky ještě jsou všude. Ty jo, hnusný. Je to vynikající, všechno je to vynikající. Hnusný mastný vlasy. Ano, to je uvidíte tam Ester, ty její hnusný mastný vlasy. Uvidíte Ríšu, ty jeho hnusný vlasy. Ríša si i ruku Miloše, zlomil. Žádný vlasy bez vlasů. Uvidíte ty jeho zbytky hnusných vlasů. Ríša si i ruku zlomil, aby vás pobavil. A pak tam bude jeden krasavec a to budu já, tak doražte. Tak pojďme. Komici SRO, Tour 2016. Děkujeme, Dupej to tam a přijď, kurde. Máme tady další 2 hosty a tentokrát se budeme bavit o Brnu a v téma máme, víte, že mám tady k slečnu nebo paní Darinu Riglovou a Daniela Kaldu v Padovec. Co říct o Padovci? Padovec je vlastně budova, která stojí uprostřed Brna u nádraží a nejlepším odborníkem na Padovec by měla být asi slečna Darina. Zkuste mě říct něco o Padovci. Padovec je především jeden z prvních hotelů tady v Brně. Byl postaven v roce 1839 panem Lorencem Padovcem, který využil úplně krásně to, že začaly jezdit první parní vlaky z Vídně. A vlastně už tenkrát to nádraží bylo tam, jak nádraží teďka naproti Padovce, tak už tenkrát vlastně to nádraží tam bylo. Takže ta movitější klientela, kterou si ten hotel žádal, tak vlastně přijížděla i z té Vídně například. Takže je to jeden z hlavních a nejdůležitějších vlastně hotelů a nemovitostí, které vznikly tenkrát v tom období. Mě by zajímalo, proč jste si pořídili zrovna Padovec. Proč Padovec? Určitě to byla souhra obchodní příležitosti a tak krásné nemovitosti. A může za to, když to řeknu v uvozovkách, může díky majoritnímu vlastníku paláce Padovec, kterým je pan Richard Saliba, který té příležitosti tenkrát využil a Padovec vlastně získal. Já jsem totiž, vážení diváci, s Richardem měl tu čest se bavit o Padovci a on tam řekl takovou krásnou větu. Bohužel dneska tady nemohl být, měl něco hodně neodkladného, ale řekl tam, že je to vlastně takovýho srdíčko. Řekl, že to je srdcová záležitost a on mi řekl, teda jestli můžu říct divákům, tak řekl, že by hrozně rád tuhle budovu vrátil zase zpátky v té podobě, jak byla a ještě v lepší vlastně Brnu. A udělal to proto, že de facto zachránil Padovec pro Brno. Dělá to z důvodu toho, že tam má to srdce v tom a tím Brnem žije. Ano, takže tak bych to chtěl říct. On ty památky v Brně velice dobře zná, nemovitosti taky a opravdu tím žije. A má s ním není dobrý chodit po Brně, ale... Ne, protože on se kouká nahoru. I když ho potkáte na ulici, tak on se kouká... On chodí a kouká po architektuře. Na rande s Richardem ne, protože budete koukat jenom na samý památky. My jsme u vás natočili nádhernou reportáž, takže pojďme se podívat. Jen pár metrů od brněnského nádraží, na rohu ulice Bašty a Masarykovy třídy, stojí palác Padovec. Klasicistní 7patrový dům postavil v první polovině 19. století podnikatel a statkář Lorenc Padovec, a to zrovna v době, kdy do Brna přijel z Vídně první vlak. Stavba paláce byla pojata monumentálně v klasicistním slohu s typickými antickými prvky. Fasádu domu zdobí kamenné sochy a plastiky, které mají podoby postav řecké mytologie. Ve své době šlo o luxusní hotel s kavárnou určený hlavně pro zámožnou klientelu. Původní název hotelu, u císaře rakouského, vydržel až do začátku druhé světové války. Pak nastaly krušné časy. Po osvobození Brna zabralo hotel a kavárnu, Ministerstvo sociální péče a provoz restaurace omezilo. Hotel Padovec převzala spořitelna města Brna. Ta na jaře 1948 zařízení rozprodala a hotel Padovec zanikl. Až do roku 1992 pak sloužil jen jako kanceláře na luxusní adrese.
Unikátní kulturní památka se dostala do soukromých rukou v kuponové privatizaci a Padovci se začalo konečně blýskat na lepší časy. Dodnes je sice hlavně objektem administrativním pro soukromé firmy a kanceláře, nicméně řada lidí sem znovu míří taky na dobré jídlo a pivo. Místo zakouřeného non-stop lokálu tady vznikla moderní restaurace s více jak 200 místy. Brňané tak mohou chodit znovu po letech do jedné z tradičních historických restaurací. Takže tam jsme viděli de facto skoro všechno, nicméně já tam mám nějaké otázky na vás. Vy máte nádhernou restauraci, to samozřejmě perfektní. Máte tam vynikající kuchyni, ale jak jsme viděli v reportáži, vy tam točíte samozřejmě pivo. Nemůžu říkat značku, to znamená, řekněme si, že tahle značka je rozšířená všude po celé republice, ale nevím, čím to je, ale že máte to pivo tak dobrý. Je to tou péči, nebo čím to je vlastně? Samozřejmě je to tou péči, je to daný taky tím, že to pivo je tankový. Při to tankovém pivě se dostane vzduch vlastně k tomu pivu. Takže tam žádný ostatní efekty na to nehrajou roli. Je to o tom umění toho výčepního, jak to natočí, který chodí na různé školení, jezdí na soutěže, která třeba v Brně bývá ta brněnská hladinka, to současníme už druhým rokem. Samozřejmě čistotou, musí se o to starat. O sklo, musí být sklo nachlazený na teplotu piva, aby vlastně vznikla krémová pěna, aby to bylo vlastně natočený na hladinku. Co je na Padovci vlastně tak zajímavého, proč bych tam měl jako návštěvník jít? V minulosti to byl, slyšeli jsme, že to byl hostinec. Proč jít na Padovec? Co byste řekl třeba návštěvníkovi Brna? Proč, jako myslím, do restaurace Padovec? Na skvělý pivo. Ke skvělému pivu patří u nás vynikající žebra vepřový, který si sami marinujeme ze skývou chleba, různý kolena, takové ty věci, které k tomu pivu patří. Jo? My jsme jakoby pivní restaurace, takže chceme ty věci k tomu pivu mít. Pro ty, co jsou samozřejmě z Prahy nebo z Ostravy nebo z Ústí nad Labem, tak Padovec je neznámá třeba kapitola. Doufám, že po dnešní reportáži a po dnešní návštěvě našich hostů už Padovec zná celá republika, ale my máme samozřejmě pro vás takovou malou anketku. Takže pojďme se všichni podívat na to, co nám odpověděli Brňáci. Co je Padovec? Padovec to je tady palác, nádraží, bývala tam nahoře velká restaurace kdysi dávno, ale asi to bylo něčí soukromí nějakého lepšího člověka za první republiky postavili. Padovec to bylo tady v Brně a Padovec to byla jako hospoda nebo taková vývařovna, bych řekl, nebo hotel nebo něco takového. Padovec, a už je to zrušený. No ako poznám město Padova, ale nevím, či to s tím něco společné má. Padovec je naštěstí za mnou přímo, se mi přímo zastavili dobře, je to restaurace, dobrý pivo, dobré jídlo, asi tak k tomu. Tady na nádraží to je Padovec, to je restaurace i hospoda, tam lidi chodí chlastat a hodně pijou, hodně tam lidi vyvádí. To tady prej byla vývařovna. Restaurace, něco takového. No jasně, to je na nádraží, ne? Tam jak ten rožek, takhle, že jo, tak tam jsme chodívali, když jsme byli mladí s manželem, on tam chodil na polívku, jo. Takže na Držkovo, nebo jak to že. Tak Padovec je jeden z historických brněnských paláců a nachází se dole u nádraží na Masarykové třídě na rohu. Padovec, já to beru jako hotel tady v Brně, naproti nádraží. Tak hledal bych ho tady a jestli je to nějaký asi hotel. Palác, no. Víc nebo Padovci nevím. Jo, dřív jsme tam chodili, protože to byl non-stop a byl to strašný pajzel a dneska to právě vypadá hezky, no. Padovec, no na hlavním nádraží, já vím, že to je hospoda, ale nevím, jestli to bylo něco dřív. Nevím, vůbec nevím ani, jestli to, kde se to zvíře nachází, jestli to vůbec zvíře, nevím.
Byly tam různé reakce, ale je vidět, že Padovec zná skoro každý, dokonce i v nebrňáci. Co chystáte teďka třeba za nějakou gastronomickou pecku, na co bych měl jít samozřejmě ochutnat, co bych si mohl u vás teďka dát fakt dobrýho v blízké době, co tam bude? Tak teď připravujeme vlastně steakový menu, kde zakombinujeme vlastně hovězí stejky, bude tam i nějaká zvěřina s různýma úpravama, takže si myslím, že každý, kdo přijde, tak si pochutná. My máme ještě jednu věc a to je soutěžní otázka. Já vám ji musím zopakovat, protože musíte nám posílat, nebo měli byste posílat soutěžní odpovědi, ty správné soutěžní odpovědi, protože vy můžete vyhrát vaření se mnou u vás doma. Uvařím pro vás nebo vaše kamarády. No zas neberte úplně všechny. Už tady byli komici a ti říkali, že mají na afterparty celou rodinu, takže to určitě ne. To stačilo. Takže pro vás tak zhruba 3 kamarády nebo známé, oběd nebo večeři, ale proto, abyste tohle měli, tak mi musíte poslat SMS-ku a to na číslo 900 20 20 a budete ji posílat ve tvaru pánev, mezera A nebo B, podle toho, co je správná odpověď. Ačko je Brno, Bčko je Praha a ta otázka je, v jakém městě je první představení komiků SRO The Tour. Takže pokud jste nás dobře sledovali, poslouchali, tak víte, v jakém městě se startuje tahle tour a odpovíte určitě správně a těším se, komu budu vařit. Děkuji ještě jednou za návštěvu u vás. A my ještě pro vás zapomněli jsme málem. Klidně předej. Dobře. Ty pro vás máme vlastně, co to je? Když to řeknu takhle, naši kořálku, ale samozřejmě my to nepálíme, tady tohle, protože bychom nemohli, ale necháme si to etiketovat. Ježiši, jste mě udělali strašně velkou radost. Děkuju moc. Co říct, no, jsem strašně rád, že jste tady byli a těším se zase na Padovec a na setkání s váma, který bude určitě v brzké době. Děkuju. Děkujeme moc krát. Naschledanou. Naschledanou.